Podívej se na referenci našeho studenta z Dendy, který nedávno překonal 100 000 vydělaných korun skrze naši metodu SMMA. Určitě v tomhle videu najdeš hromadu inspirace. Ve chvíli, kdy jsme to ještě natáčeli, tak Zenda těch 100 000 ještě neměl dosáhnutý, ale teď pomalu, ale jistě míří na 200 000 korun a věřím, že to do 1-2 měsíců dotáhne. Takže podívej se na referenci a doufám, že z toho získáš mnoho inspirace. Ahoj Zdendo, díky, že jsi udělal prostor na tuhle referenci. Pro začátek, abych si tě rád zeptal, vlastně kdo seš, kolik ti je, čemu se tak obecně věnuješ, abychom se o tobě dozvěděli trošku víc. Takže jmenuji se Zdeněk Sisal, je mi 20 a mezi moje koníčky patří třeba posilka nebo celkové chození ven a takovéhle věci. OK. Ty ses vlastně k nám do komunity připojil, pokud se nemýlim, tak v září, je to tak? Přesně, už na ten první lunch. OK. A co tě vedlo k tomu se k nám připojit do Hustler Society? Určitě ten tvůj Spotify podcast, nebo spíš OK. experience. A ty jsi vlastně narazil na to, že je nějaký business model, který by ti potenciálně mohl vydělat, a to je SMMA, ale co Mhm. vlastně tě doopravdy dovedlo k tomu, že jsi rozhodl, OK, tohle by pro mě mohlo dávat smysl, tohle je pro mě zajímavý, tak jdu do toho. No tak určitě to, jak vlastně si mě naučil dělat celkově to SMMA pomocí těch kurzů, lekcí a ty podpory. Mhm. A hlavně taky to, že jsem se odhodlal a prostě řekl jsem si, že tady to je něco, co chci dělat, protože jsem zkoušel různý business modely Mhm. a zkoušel jsem jich jako hodně, nic nefungovalo, protože jsem u toho jako nezůstal dlouho. Tak jsem si řekl prostě, že tady u toho zůstanu, dokud to nevyjde. OK. A jaký business model jsi zkoušel předtím, než se k nám připojil? Dropshipping, affiliate marketing, YouTube, NFT, krypto, trading. OK. Takže jsi zkoušel prakticky všechno a v něčem se ti úplně jakoby nepodařilo vydělat. Přesně. A ještě vlastně ty team pages na Instagramu, který mám doteď, takže... Mhm. A ty se vlastně k nám připojil do komunity teda v září. Mhm. Potom předpokládám, že jsi začal studovat ty kurzy, co u nás máme, jako Agency Impact a podobně. Ale co byly vlastně ty tvoje první akční kroky, které jsi udělal pro to, aby si reálně měl nějaký výsledky? A jaký ty výsledky byly? Byly žádný, nebo kdy přišly ty první výsledky? První měsíc, vlastně, co jsem byl v Hustler Society, tak jsem studoval ty kurzy a pravidelně. Pak jsem vlastně měsíc skoro vůbec na to nekoukal. Pak jsem začal, jako jsem si řekl, že každý den se aspoň podívám na jedno video z toho. Dělal jsem si, že jo, poznámky a všechno, zkoušel jsem to hned jako aplikovat. A, a zatím jsem hlavně jakoby studoval a učil se ten skill, že jsem ani nedělal outreach, který jsem začal dělat nějak v říjnu. Mhm. A můj první klient byl známý vlastně od mojí přítelkyně, coach Mhm. osobní. Okay. Takže bylo to 3500 korun 8 videí. A těch 3,5 tisíc viděl po jaké době u nás? S tím klientem jsem se domluvil vlastně nějak na konci října, ale peníze přišly až v lednu. Takže OK, takže takhle si vydělal svých prvních 3,5 tisíc, ale hm, já moc dobře vím, že to není zdaleka všechno, co jsi vlastně viděl, protože patříš k jedním z našich nejúspěšnějších studentů aktuálně hm. a míříš na svých 100 tisíc vydělaných skrze SMMA. Tak jaký byly kroky potom, co jsi dělal aktivně a co děláš doteď a jaký jsi začal získávat klienty, za jaký částky a hm. podobně. Pověz nám o tom víc. Tak určitě hlavní bylo definovat si, jak jsi říkal, vlastně tu moji cílovou skupinu. Takže tím pádem nějaký lidi, kteří vydělávají nějaké množství peněz, takže nejlíp nějaký realitní makléři, finanční poradci a Mhm. tak. Hlavně dělat hodně outreache, protože nikdy není jako moc outreache. A i vlastně to studování prodeje, no. Abych zvýšil trošku jakoby to procento úspěšnosti na hovorech, ale hlavně je asi mít jakoby víc hovorů prostě, protože časem to stejně jako přijde. Yes. No a kdy přišly ty tvoje další výsledky a jaký byly? Jo, takže mm,
Pak jsem si řekl, že chci mít obrat 25 tisíc za měsíc, vlastně na konci února. Mhm. To jsem jakoby splnil, protože jsem si v půlce ledna našel dalšího klienta, taky osobního kouče za 6,5, Mhm. 6 videí. Pak jsem si našel paní vlastně z Golden Gate, takže komodity za 14 a pak dalšího za 5 realitního makléře. Mhm. No a co to pro tebe znamenalo, těch 25 tisíc tu dobu? Udělalo to nějaký rozdíl pro tebe, nebo prostě víc peněz? Spíš jako předtím, než jsem to jakoby viděl, tak jsem si to jakoby říkal, že to je šílený, že to je jako velké množství, jako takhle online. Teď Mhm. mi to ani tolik nepřijde, ale určitě mi to jakoby otevřelo obzory, že co je možný, kolik jakoby z toho můžeš vydělat a takovýhle věc. OK. No a teď je ta tvoje situace, že ty jsi zhruba na 90 tisících vydělaných skrze Mhm. SMMA, to tak? A příští týden snad padne ta stovka. A Určitě. co si myslíš, že bylo pro tebe u nás v komunitě úplně to nejhodnotnější? Co je vlastně to, co tě posunulo dál, nebo to, co si ceníš tady nejvíc? Asi jedna z věcí byla určitě ty lidi tady, protože jsem se odhodla jít do Deep Worku, do Voice Channelu Mhm. a poznal jsem tam právě super lidi, Michal, Tony a tak dále, díky kterým vlastně se posouvám ještě dál, protože si navzájem říkáme nějaký chyby, co děláme, nějaký věci, co třeba fungují a tím pádem se posouvám jako mnohem rychleji, než kdybych se posouval sám takhle. OK. No a potom, co bys ještě jinýho mohl nějak vyzdvihnout v rámci toho našeho vzdělávacího programu, co ti pomohlo, mimo tu komunitu a to, že se opravdu seznámil Hm? s lidmi, co jsou na stejné cestě, Michal, který už taky udělal desítky tisíc, Tony, Hm? který už udělal přes 150 tisíc, Hm? samozřejmě a dalších, co ještě tady máš rád. Určitě, jako když nepočítám ty lekce, které jsou super a jako jsou tam věci, které jdou hned aplikovat, což Mhm. je to nejlepší, co může být, tak hlavně asi ta tvoje podpora, že vlastně ti můžu napsat, ty mi prostě, když máš čas, napíšeš, Yes. že jako to strašně usnadní nějaké věci, protože ty už jsi s tím kolikrát prošel a už víš, jako, jak se v tom pohybovat a tak. Yes. OK, tak to rád slyším. A teď by mě zajímalo, pokud se na tohle dívá někdo, kdo chce začít tu svoji cestu skrze SMMA, tak co si myslíš, že je nějaká základní chyba, které předejít, nebo co je za takový tip, na který na začátku myslet, tak aby se dostal co nejrychleji k těm výsledkům? Určitě asi začít dělat dřív ten outreach. Mhm. Hmm, to bude asi to hlavní. Yes. Souhlasím. Začít co Hmm, nejdřív kontaktovat hmm, co nejvíc lidí, co přesně. nejvíc potenciálních klientů. Klidně u toho bych to nechal. Já ti moc děkuju, že jsi udělal prostor na tohle referenci a Yes. uvidíme se. Přesně.